problem. Take me away from home. Show me all the places I've never known. The world chase the night. Race all of these broken dreams and flight. Thank you.
Seru na to, jdu na Bombardino. We'll be right back.
To máme asi nejhezčí natočené, si myslím. A dáme si pauzu, obídek. Natáčím, natáčíš. Na to bude 11 znova obídek, zvláštitle. Nemám moc šanci už tam být takhle, jo? O zavřet o okno. Dáme přiblížení, nádher. Radegast, učím se Bonda. Protřepat, nemíchat.